Na počátku byl Bůh nebes a Bůh země. Když se Bůh nebes podíval pod sebe, viděl tu krásnou zemi, zvěř, rostliny, jezera. Když Bůh země vzhlédnul k nebesům, uviděl zase nádheru měsíce a hvězd. A začali si závidět. Bůh nebes poslal proti zemi blesky a déšť a Bůh země zase poslal proti nebi sopky a oheň. Nikdo nebyl vítězem. Nakonec se smířili a po dohodě vytvořili člověka. Hlínu dodal Bůh země a Bůh nebes mu dal zase život. Když ale člověk umřel, začali se bohové znovu hašteřit. Je můj, říkal Bůh nebes, dal jsem mu život. Ne, je můj, vždyť je vytvořen z mé země, říkal Bůh země. A tak tělo a duši roztrhli vejpůl. Od té doby duše putují do nebe, zatímco tělo zůstává pevně přikováno k zemi. Zai zani e mbo mbo na itua.